Nazdar feláci a felačky, já vás vítám zpátky u Duma 2016. Naposled jsme skončili tady v téhle stý kopce, kde nejspíš odkládali židy po druhý světový válce. Nemohl jsem si to odpustit. Tak to máme ofenzivní vtip pro začátek. I kdyby tohle video mělo, i kdyby se měl monetizaci na kanále, tak nejspíš, nejspíš peníze nedostanu, což jako můžu se za to sám, co si budem tady nalhávat. Každopádně, my se tady vydáme cestou, kterou bychom se měli rozhodně vydat, ty vole, tady je hodně nábojů. Měl si počítat s tím, že sem přijdu, ne, já se sem budu několikrát vracet, jasný, takže proto je tu tolik nábojů, dobrý. Tak jo, bez dalších sraček se portíme někam dál a jdeme na to, o, datalog, děkuji pěkně. Aha, Cyberman Cubus, nice. Tak vteřinku. Máme tu nějaký secret? Nemáme tu secret, dobrý, tak můžeme jít v klidu dál, ale zatočně doprava. Kde možná nějaký secret má být, nevím. Ale imp, ty vole, tak to už začínáme jako, nějaká ta přestřelka už začíná, ty píčo. Počkej, počkej, počkej. No, škoda. Myslel jsem, že si tady zabiju dva naraz a hej, jak jsi to mohl přežít do prdela. Tak, vezmeme si armory. O, kurva. Ještě, že mám ten armor. Že kdybych ho neměl, tak by jsem jako měl docela problém. Protože by mě to možná, by mě to možná mohlo i zabít, tady tyhle stračky, které jsem tady schytal, protože jsem úplný retard a nechám se tady vojebávat. A tohle jsem měl všechno hotový a tady je poslední Argent Energy, kterou si dáme do armoru. Což znamená, že ten náš ztracený armor je úplně v pohodě, protože ho teď budeme mít na max. Oh yes, baby. Tak jo, armor na max. A dostali jsme achievement Argent Fiend. Nice, tak nějaký ten metalový voiceover. OK, takže v tomhle voiceoveru jsme se dozvěděli, že tady byl nějaký malý démon, nějaký vreč, nějaký malý hajzl, nějaký zrádce, který zradil démony a ukoval mi tuhle zbroj v kovárnách pekelných. Takže já jsem mu kurva vděčný, protože tahle zbroj mě udržuje na životě velice často a velice, no, neustále prakticky. Počkej, dobrý. Já jsem se tak jako zamýšlel si na tyhle ty pinkie, nebo pinky, jak se ho skloně, no to je jedno. Jestli jsem vůbec zde jako použít fatalitka, teda glory kill do píči, když jsem hrál Mortal Kombat, sorry. OK, máme tu nějaký ty Hell Knighty, počkat, už jste viděli můj guys kanon? Asi jste viděli můj guys kanon, zabijím s tím většinou kluky. Oni asi stejně žádný démoni nejsou holky, co? Tak jdeme dál, myslím, že jsme ne, jenom jsme něco zamáčkli. Zamáčkli jsme tady tenhle ten lepkonádor, tady něco chčije. Tady chčije krev ze zdí. No a půjdeme. O, do prdele, ty pičo, tak já jsem dostal právě infarkt. Ty čuráku. Ty zmrde. Ty vole, jak si to představuješ takhle na mě buffnout. Ty kokot, ty pičo. Jsem nevěděl, že hrajou hororovku. Čekejte, nechcete jít blíž k sobě, hoši, prosím. Nice. Co vy dva? Ne, do píči, já jsem levej kokot. Počkej. Nice, tak tohle to zamáčkneme a začnou tu pořádný jatka. Klasicky. O, kurva, počkej. Tak, bum. Nice, je tu ještě jeden. Hádám, že tu je ještě jeden, oni vždycky jsou v párek, minimálně dva, pak bývají i víc. Oh shit, tady, jo, to je tenhle kreten. Nice, počkat. Tady máme, oh shit, pinky. Teda, to není pinky, to je ten Phantom, nebo jak se jmenujou. Tak, tady máme svoji dvouhlavňovku, o kurva, on tady to narval do zdi, oh shit. Počkej. Zabije ti tohle? Nezabije, ale dostane ti to do tohohle z toho stavu, kdy ti můžu afat, oh kurva, to jsem nechtěl. Tady už nemám náboje, nebo proč se kurva přepla zbraň? Počkat, víte co, veme si power up, jsme trošku rychlejší, tak. Protože nikoho ještě nezabilo to, že zabijte nepřátelé rychleji, že jo? To nikdy nikomu neublížilo, možná tak tím nepřátelům. No, tak.
Tady máme debílka, tady máme dalšího debílka, počkej. Aha, jo, nice, tak. Co ty vole, co ty vole, co ty vole. Tohle je snad nejlepší power, no dobře, jako vedle toho berserka je to asi tak stejně kvalitní, protože díky tomuhle z toho power upu. Počkej, já je mám nějak zabíjet, nevím čím je přesně mám zabíjet, jo, raketometem je mám zabíjet, počkat. Jo, nice. O kurva, tenhle kokot. Headshot! Nice! Ty vole, tak to bychom měli, no, já jenom doufám, že stihneme nafarmit celý ten double trouble, protože by jsem velice, velice, kurva, velice rád měl ten finální upgrade na super shotgunu, protože ten zní kurva totálně pekelně, metalově, úžasně. Aha, tak tady nic známe, tady je portál, tady taky nic není, teda až na pár lebek. Tak, jasný, jsme tady zase v tom našem lobby, nebo jak bych to nazval. Tak, doplníme náboje, samozřejmě do shotguny, že jo, protože to je naše kurva nejoblíbenější zbraň. A na tu myslím žádnej není, no a jdeme dál, kde máme quad damage v téhle aréně, baby. OK, tak tohle bude nějaký silný kokot, no spíš teda tlustej kokot, počkej, bum, dobrý. Tak co ty, přežiješ jednu ránu? Ne, přežiješ dokonce dvě rány, no teda spíš jako ta druhá tě dorazí, ale tu jednu přežiješ, počkej. Tak na vás mám taky specialitku, počkej, démon, teda imp, dobrý, to mám vyřešenýho, tak impa taky máme dalšího vyřešenýho, tak snipe, go, Gauss kanonem, snipe říkám, o kurva, počkat. Dobrý, to by ho mohlo zabít, tohle ho zabije, OK. Tak tu tady máme, jo, Revenanta, jasný. Okay, tak použijeme tohle, ten lock-on prst, proč ne? Tak, dobrý. Počkej, tohle se dá bonusový damage, no tak něco. Ne, jenom si tím můžu zamířit asi, yes. Počkej, nechceš umřít, co? Letíš do prdele? Dobrý, letíš do prdele. Tak, máme tady nějaký ten armor. Ty vole, na co bych si vůbec bral ten quad damage, tu zatím nic silného není. Hádám, že se tu objeví něco pořádného, ne? OK, Revenant. No, spíš 4 Revenanti. Jasný, dobrý, aha, tyhle jsi Cybermen Cubusové, tak ty přežijou dvě rány, že jo, jo, zabije až ta třetí, o, víte co, dobrý, jdeme si pro ten quad damage, protože tato situace se mi kurva vůbec nelíbí, dobrý, hotovo, tak tomuhle s tomu dáme napapat, a počkej, ty zmrde, aha, tak to bychom měli taky, a víš co, ty dostaneš snipe, To je celý, to je všechno, docela slabota, hoši, docela slabota. Já mě pošlete dalšího Cyber Demona, vy slabkové. Ha, kde je, čekám na to. A dej tady tu modrou lepku. Upřímně, docela se vyskylo v tom, zajímavý. Tady asi někdo byl zlobivý Demon. Upřímně, docela jsem se vyskylo v tom aimení a tak, myslím si, že jsem rozhodně lepší, než jsem býval na začátku. A že mi to teď, kurva, jde mnohem líp od ruky. Jo, jinak, proč jsem se, kurva, v tom lobíčku, nepodíval do těch dveří, když mám obou teďko lepku? Počkat, co již teda mesem? Je to nějaký vchod někam? Já hádám, že mi to otevře tenhle ten portál, ne? Ne, můžu díky tomu otočit tohle, OK. Nice. Se děje. Aha, nějak se to tady povotočilo, dobrý, tak teď dám lepku sem. Jo, počkat, ještě si mohl skočit tady pro nějaký ty náboje. Motorovku moc nepoužívám, hápka mám, náboje si nevemu. Tož nic, nevadí. Tak, vyskočím se sem nahoru, jo, povotočíme dalším kolečkem, no jo. No, kolečka se točej, doufám, že mi nic teď nespadne na hlavu. A kurva, já si říkal, že v téhle aréně se bude určitě taky bojovat, protože by to bylo do prdele divný, kdyby se tu nefajtilo. O, do píči! Počkat, to se vůbec nelíbí, abych si radši vylezl sem tady to trošku jako, aby jsme měli nějaký odstup, znáte to, social distancing. Tak jo, on ta spektra vylezla sem, jo, tak spektry se jmenujou, jsem si vzpomněl. Tak, o kurva, on umí líst, no to je čurák. Počkej, umři. O ty píčo. Čekat, double kill. No tak nic, ale tam toho jsme zabili, tak. Revenant. Počkej, a bum, hotovo. O kurva, já si říkal, že teď bude nějaká sranda. Ale už se dobavil. Už jsem ho totiž vybavil.
vteřinku. Tak jo, jsem kurva zpátky, už jsem fresh jako nikdy a jsem ready to tady dokončit. O, počkej, další kokot. O, další kokot už dokokotil. Tak, je to všechno? Je to všechno vyčupky, máte tady ještě něco pro mě, co? Předvejte se. Očividně ne, myslel jsem si, vy slabkové. Docela jste zklamali, jako. Co tady mám udělat? Mám nějak šáhnout na tohle? No počkat. Úkol je směrem pod to... Nahoru? Hej, já jsem asi totální kripl, ale já vůbec nevím, co se mi otevřelo. Portály jsou zavřený. Tohle to jsem já poklikal, tohle byly ty dva portály, které vedly pro dvě lebky. Jo, když se... Vydám, o, oh, aha, jo, takhle, ok, už se chytám. Tak, update ta mapa, další metalový voiceover. OK, takže nakonec náš Doomslayer, jak se vlastně dostal do toho sarkofágu, tak to bylo tak, že se nechal chytit do pasti, protože v jeho slepém běsnění, v jeho slepé zuřivosti, se nechal lapit do pasti, která ho stála život. No teda ne úplně život, spíš ho vlastně na ní schodili celou horu, do který on vlez, celou kopku. A potom vyrili jeho znak na tu kopku, aby žádný blbej démon to neotevřel, a jak my víme, tak Samuel Hayden nás osvobodil, protože věděl, co tady hledá, a věděl, že my jsme to jediný, co zastaví armády pekel, po což se my teď kurva snažíme, a myslím si, že jsme zatím kurva úspěšní a kurva efektivní. Tak máme Praetor Token, já už to nemám ani kam spát, mám pocit. No můžu to dát na, jo, to jsem vlastně chtěl, weapon swap. Počkat, mám 10 upgradeů na zbraň, ty vole. Do čeho to dám? Tohle jsem stejně vůbec nepoužíval. Ten Heat Blast taky vůbec nepoužívám. Jo, počkej, ale tam pak jsou ty super náboje, nebo co, že? Jo. Počkat, generate... No. Jo, jasně, tohle je, když je kolem vás hodně démonů, no, ty vole, tak to já moc nevyužiju. Lock on Burst, jo, jasně. Já se asi vylepším tohleto, protože se mi líbí to, když budu mít... Takže mám zabít pět, mám získat 5 kill v 5 vteřinách, když mám Gatling Rotator, no tak to by se mohl udělat na nějakých totálních plebících tady někde. Takže až tady budou nějaký plebíci, tak hlavně nesmím zapomenout a musím... tak a tohle je poslední. Power up na zbroj, teda power up weapon mod. Což je remote detonátor, který, jak jsem říkal, vystřelíte raketu a můžete ji odpálit ve vzduchu, jo? Je to jako docela výhodný, pokud se nemíte trefovat, ale já to využívat nebudu, já si tady nechám ten lock on burst. A hlavně, jak říkám, si chci teďkon nafarmit ten Gatling Rotator, nafarmit si ten jeho mod, aby jsem to měl vylepšený na max. Aha, počkat, tady se debílci fightěj, no to pochybu, že tyhle sty by jsem zvládl zabít tak rychle. Ty vole, kámo, jsi úplně sjetej, už mi říct, co děláš, my se tady řežou, my se tady normálně řežou mezi sebou ty kreténi. Tak tomu trošku pomůžeme od jejich problémů. Počkej, ha, jo, najednou jdeš po mně, ty hajzle. Ty hovado. Počkat, tak, tebe máme. Tebe taky máme, neboj. Tak, tohle z toho sejmem. A vezmeme si nějaký ty armorky. Impík. Náš klasický enema, který ho známe už od první epizody, no jo. Jak já je miluju. Haste, ten si asi zatím brát nebudu, zatím je to docela zbytečný. Co tady ještě máme? Jo, tohle debílka, oh fuck, no počkej, počkej debílku, oho, ty ses netrefil, a víš co, já se kurva trefit umím, počkat, co bude tohle, oh, Revenant,
teď víte vy, ale co ustřejmou kebuli čurákovi, no tak jsme mu ji nakonec urazili, ale tyhle ta dvouhlavňovka zblízka dává fakt jako docela řachy, jsem nečekal na ní. Víte co, už si to vememe, protože kurva, já bych na to zase zapomněl, potom bych to nevyužil, takže si to vemu už teď. Tak počkej, kakodémon, aha. O ty vole, teď to je docela řežba, dát jim takhle zblízka, počkat. Aha, tak, ou, já jsem si moloba, no přesně to jsem plánoval, tak tenhle ten weapon moc si přepneme, protože já chci používat tenhle ten druhý, aby jsem si to mohl když tak na farmy, když tady bude hodně plebíků. Tak, počkat, debílek, aha, hotovo, tak za chvíli mi to vyprší, o, tady je tenhle ten velký čuráček. Počkej, tři zásahy, že? Tak jo, dobrý, třetí a budeme ho mít, bez dva, nádhera, už jsem se lek, že jsem se přepočítal. Ou, ty čuráku, pojď sem, víš co, počkej, trošku si zastřílíme, jo. Bum. Ohohoho, nebo to náhodou headshot parkante. O kurva, počkej, to se mi vůbec nelíbí. Víš co, zelená energie, zelenou energii na tebe zpátky, ty kun. O kurva, já jsem zapomněl, že on tam vždycky nablije. Ne, to byl poslední enemák. OK, tak naše krasojízda byla zatrhnutá tímhle s tím tlustým, zelenou jí sračky střílícím bastardem z kundy pekelný. Což mě trošku sere. Ale to nevadí, protože... Samozřejmě se hned dostaneme na to místo, kde jsme byli, tak tady je náš věrný bot, který nám dává upgrady, ale my všechny upgrady už od něj máme, takže proto tam leží a jen tak chilluje a je smutný z toho, že už všechny upgrady nám dal, nebo smutný možná už má radost, že jeho šichta na konci, co dělá ten kokot, ty vole, oni umějí úplně nehorázně stěhákat, ale kurva, počkat. Tak, tady jsem měl mít double kill, tady bychom měl mít, počkej, retard kill, dobrý, nažer se, počkej. Tady je tenhle ten posraný imp, který tady očividně chodil na balet, nebo já fakt kurva nevím, když si tady takhle hopská. Počkej, vy kokoti, počkejte, počkejte, jak mám zabít stejně pět. No tak to nic, ty vole. Jsem si myslel, že by jsem je zabil tím machine gunem, ale bohužel mám jich zabít pět, takže bych to moc nevyužil. No, protože tam byly jenom čtyři, že jo, tak tomu dáme letecký den, vezmeme si haste, protože nemáme moc HPček. Tak skočíme se tady pro tyhle hápka. Jo, tenhle ten debílek se nesnažil oběhnout, roztomilý. Víš co, když máme ty náboje do tohohle, tak to budeme používat. Tak, tady máme šaška, tady máme druhýho šaška, počkej. Říkám, že máš bej mrtvej. Počkat, jo, revenant, jasný. Tak, hotovo, to bysme ho měli, tenhle se zase bude. Trošku si provětrá svoje, no, svůj jetpack, nevím. A počkej, tak vystříme z tohohle zase, tak hotovo. Mně už dochází můj power up a tady je tenhle ten kokot, no, tohle. Doufám, že se na mě zase nevyblije, to by se mi nelíbilo. Počkat, jo, dobrý, hotovo. Ale tady je ještě jeden, že jo? Že tu byl ještě jeden. Já to vím, že tu byl ještě jeden, protože jsem ho předtím sejmul a ten druhý mě dorazil. Jo, tady seš krasavče. Fuck, nemám tyhle ty náboje. Víš co, co říkáš na tuhle tu zbraň, jak moc se ti líbí? Jak moc se ti líbí tahle zbraň, co? Užíváš si to? Líbí se ti tahle zbraň? Líbí se ti to, co? Zbožňuješ jí? Užíváš si to? Asi tě to tak trochu jenom lechtá. OK, tak už je to dolechtal. Co ty hovnostr... Teda, co ty kuposraček? Co ty hovnostraček? What the fuck? Hovno ze sraček? Já nevím, co jsem chtěl říct, jo? Někdy moje nadávky přemůže vztek a já absolutně kurva nevím, co říkám. O, do prdele. Tohle je trošku velký kokot. O, počkat! Tak, vezmeme si tenhle ten weapon mod. A trošku mu tady... rozsvítíme jeho odpoledne, nebo jak by se to dalo říct. Tak to bysme měli kokot. O kurva, tady je druhý. Počkat, Gauss Cannon. Pojď baby, ty jsi na dva výstřely? Jo, na dva výstřely, skoro. Tak, šupneme mu, nevím ani co jsem mu kurva udělal. Tak, Mancubus, teda, jo, je to Mancubus, že? Já si tady vždycky pletu ty kakodémony a Mancubusy, já si pletu, jak se jmenuje kdo. Tak, tady máme další Praetor Token. Na upgrady, což ale mě už bude hlavnou, protože to už jsou upgrady jenom na mapu, což já fakt nevyužívám, protože já většinou všechno proslídím a ani k tomu nepotřebuju to, aby se toho nezabije headshot na jednu ránu, ale no tak. Oh, pinkyové, počkat, granát. Tak. Aha. O kurva, já jsem někoho přelez, to jsem nevěděl ani, že jde. Vteřinku. Počkat, tohle se si vůbec nelíbí. Tak. Bum. Pojď baby. Naběhni si. A poslední. Tak, to jsme měli. Roztomiloučky. Teda spektry, pardon. Hej, ale co to je za výzdobu, kurva? To jsou Baron of Hell a jsou tady pověšený. To je jako za trest? Nebo jakože z úcty k ním? Nebo já fakt kurva nevím, ale všichni jsou rozsekaný podobným způsobem. Všem chybí obě nohy a jedna v koleni a jedna ještě snad nad kolenem. Zajímavý, zajímavý, OK.
Tak. Skákat sem nebudem, protože nejspíš po těch řetězech přelíst nejde tam a musím to takhle obejít a já bych to nerad obcházel po druhý, protože už i tak jsme chcíple, tím jsme ztratili trochu času, tak nebereme si armor a já jsem si říkal, že kurva to nebude jen tak. Já jsem si říkal, že to kurva nebude jen tak, protože to by bylo hodně podivný, kdyby mě nechali jen tak si odejít, jo, jen tak prostě, to by bylo fakt podivný. Tak, a počkej, jestli chcípnu, on je hrozně divný na té zbrani. Že já mám pocit, mám počkat, víte co, já použiju tohle, sem, pojď sem ty píčo. Tak, udělali jsme si tady takzvaně šunku z démona, jak pořádně od Pepíka Krkovičky, teda řezníka Krkovičky, tak můžeš už umřít, prosím tě, já nemám úplně moc životu, děkuji, díky brácho. Tak, měli bychom to všechno, tyhle, tohle přepadení mě stálo kurva hodně hápek. A vůbec se mi to nelíbí. No dobrý, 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 ok, ok, vynahrazují mi to velice štědře. Tak jo, asi pohoda. Aha, aha, oho, ty píčo, no ty vole. Ou, co to je za divný hadice. To je jako nějaká podivná pekelná sexuální pomůcka, nebo co to kurva má být, netuším. Tak, kliky ty klik, něco tady pomačkáme. Jo jasně, když jsme měli halušky, že máme jít sem. O, to je ten Crucible, no do píči. Ty vole, tak už jsme došli ke svým cíli. A kurva. Aha, takže od tohle jsou ty skurvený háďata, ok, chápu. Aha, tak ty si uděláš takovýhle krásný štít. O, do píči! Si uděláš takovýhle krásný štít. Je, jsem rád, že mám dobitý všechny náboje, počkat. O, kurva! OK, to jsem asi měl nějakým způsobem dodžnout, netuším jakým. Hádám, že tohle to nebude jenom první stádium, ale že to bude mít nějakou i druhou část, tenhle ten boss fight, jo, že to nebude jen tak jednoduchý. Protože jestli se oživil Cyber Demon, tak jsem si kurva jistý, že se oživí i tenhle kokot. Já vůbec nevím, jak ten štít funguje. Jakože když on ho má, tak já mu nedám damage, nebo jako asi jo, ale já nevím, jestli mu ho mám jako zničit, nebo on, nebo se mu rozpadne sám. Hej, tak tohle fakt nevím, jak se dodžuje. Bych chtěl nějaký tutoriál, ty volen. How to dodge this fucking bullshit. Počkejte, chvíli pogooglim. Dobrý, už jsem zpátky, tak jo, měl bych to zvládnout mnohem líp. Kecám, nikde jsem na internetu nebyl, jo, je to vyloženě druhý pokus hned po tom, co jsem chcípl jak ta píča, takže pochybuju, že budu o moc lepší. Jo, jasný, já si musím šetřit moje výstřely na chvíli, kdy on prostě... OK, tak ty jsem to docela dobře podoďoval. Já si musím šetřit své výstřely na chvíli, kdy on takhle nemá ten štít, takže víte co, já možná budu dělat tohleto. Takže když už mám přece jenom tu větší mobilitu, o kurva, jsem nechtěl. Když mám přece jenom tu větší mobility, píčo, když mám přece jenom tu větší mobilitu ve vzduchu, tak by se mohl vyskakovat vždycky. Oh shit, dobrý. Tak, ty hovado, dobrý. Ty vole, pohoda, s tou double shotgunou by se mohl zabít, vystřelil jsem jenom 6 nábojů a už je skoro dead, no dobře, to je velice naivní rozhodnutí, teda to je velice naivní tvrdit, že už je skoro dead, protože jako rozhodně není skoro dead, zatím jsem ubral sotva do půlky, ale zatím kurva metal boss fight a konečně jsme zjistili, na co jsou ty skurvený hadice, na co jsem se ptal už předtím. O, oh, do píči, ty zmrde. Ty vole, ty seš kokot, fakt. No mě to jenom podhodí, jenom mi to dá damage, já si totiž nejsem jistý. Já mimochodem mám pocit rychlejší ve vzduchu než normálně. OK, ono mě to odhodí, anebo mi to ubere, já nestím nějak tak sledovat jako moje životy. Počkej, dáme mu tam granáta, který mu samozřejmě nic neubral. O, počkej, ubral mu. To je docela velký dosah granátů, upřímně. OK, sekáš se, chápu kámo. Tak. Okay, jasně, vystřel si tady. OK, dobrý, pohoda. Nechci si zase vypnout ten štít a co? Naběhnou na mě třeba. Co to kurva děláš? What the? What the fuck? Tak seš píčus? Jak se tohle kurva má dožovat? Ty retardovaná píčo, jo, neubere mi to, jenom je to vodho. Co to kurva je? Ty píčo, vole, jsi snad Yoshimitsu z Tekena, ty kokote? Uklidni se, jo? Uklidni se, brácho. Kurva, uklidni se. Můžeš se uklidnit? On už nemá ten štít? On už si ho neumí vytvářet? Kurva, to by bylo super, kdyby už si nemohl vytvářet. Oh, kurva. Tak jo, byl jsem zase jednou naivní. Mhm. Tak štít stále máme, kokot. Jo, přestaň tady dělat kurva nějaký uchylný flip. Oh, do prdel! Já vůbec nevím, jak se tohle má dodžovat.
Jo jasně, on to vyhodí a ono to letí kolem. Ty pičo, ty kokote. Ty kretén. Oh, už se mi potí prdel, ty vole. A nejen z tohohle vedra, ale tak trochu i z toho, jak moc velký sračky se dějou na tomhle boss fightu. Máme vlastně teprve druhý boss fight celý hry, protože... O. Tak to bysme ho měli, kokota. Takže tohle je všechno? Tohle je všechno, co Doom může nabídnout? Nebylo to zas tak Jo, já jsem si říkal, že v tom asi bude nějaký háček. Takže teď má každý z nich jinou zbraň. A hádám, že když se... do prdele, jeden kástí, jeden dělá sračky, jasný. Hádám, že když... Do prdele! Hádám, že když chcípnu, tak budu se zase začínat od znova do prdele. Hej, tak tady je ale moc sraček. Tady je ale kurva moc sraček. Mám BFG? Mám BFG. Kurva, tohle to byl nejlepší moment, jeho použít. Očky, HPčka, HPčka. Ty kokot. Ty kokotko. Očkej. Dal mi náboje. Do prdele, vole. Stej driftuješ, jsi kurva zasraný. Já nevím co, vole. Drifter. Je tohle nějaký posraný Tokyo Drift. Do prdele, a jak si tohle má dodžovat? Halo? Asi to musím jako sfejkovat. Kámo, ne, že nemusím zabíjet ze toho debila na začátku. Ty vole, jestli jo, tak se tato epizoda skurva je moc protáhne. Ne, okej, dobrý, cením. Sice to ubírá na obtížnosti a nebude to zasraný Dark Souls, ale možná jsem za to i trošku rád. Co, jo, máme tohle vlastně. Tyhle, to by se mohlo používat místo té brokovnice, protože to by mohlo kurva pomoct. Protože přesně ta brokovnice je trošku až moc kontaktní na moje poměry. Já bych se asi spíš měl soustředit jenom na toho kástra a od tohle debila jenom tak nějak odskakovat, protože on útočí jenom na blízko, což znamená, že když u něj nebudu, tak nemám problém. Ale ten kástra mě furt může zautočit, když u něj nejsem. Což znamená, že bych se měl soustředit jenom na toho kástra a budu v pohodě. OK, dobrý, to zní docela inteligentně, docela se divím, že jsem to vymyslel já, počkej, jsi to vážně ty Varenixy. Tak. OK, soustředíme se na kástra. Nice, soustředíme se na kástra, střílíme do kástra, vezmeme si HPčka od kástra, co pak kástre? Kaspre, počkej, co ty zmrdé, co tady zase vytváříš, nějaký hovna, počkej, boom. Tak to bychom měli, ty vole, tak tenhle zásah byl za 100 bodů, kdyby jsme hráli basket, teda nevím, jestli vůbec můžete dostat tolik bodů v basketu. Kurva, dobrý, to jsem nějak dodžil, jsem rád za tu moji in-flight mobilitu, kterou jsem si nafarmil, no do prdele. Teď jsem rád za to, že jsem nechcíp, protože kdyby jsem chcíp, tak mě to fakt sralo, protože tenhle ten pokus byl fakt kvalitní do tohohle skurvenýho momentu. Ty vole, ty zasranej, postižený driftující retardek, fakt do píči. Počkat, Gauss Canon, jo to je, počkej, to já nepotřebuji mlátit, potřebuji mlátit tohohle kreténa. Počkej, jo, lock on burst, tak pojď baby. Lock on burst, jo, to je vončo kamarádičku. Já si teď můžu poskakovat jako zasraný, naprcaný králík a jenom tě budu trefovat raketama a bude všechno v pohodě. No do prdele, tak tenhle ten finish byl kurva metal a zbývá ještě tenhle kokůtek. OK. Ten lock se mi zamyká hodně rychle, ty píčo, tohle se mi kurva líbí. Ty vole, já jsem věděl, proč si nakonec vylepšit ten raketomet, je to docela hodně dobrá věc. Tak, očkej! Ty malá hadočupko. A dostali jsme achievement outnumbered no problém. Teda no problem, nebo no dobře. Nechte být můj anglický akcent kurva do píči, tak. A teď si vememe to, pro co jsme si sem kurva přišli. OK,
Jsme zpátky na Vega Central Processing, což je zpátky na Marsu. Získal si Crucible a vracíš se na Mars. Musíš zavřít pekelnou studnu. Zdroj síly pro pekelný portál na Marsu. Aby si to udělal, musíš udělat poslední hell jump. Samuel má plán, aby tě poslal zpátky na místo té studny, ale potřebuje tvoji asistenci, aby to mohl aktivovat. I am Biga. Mimochodem, viděli jsme tam nějaký rytíře, který se nám poklonili. Vůbec nevím. Něco, nějaký takýhle podobný. OK, takže mě tam chtějí poslat a Vega mi vysvětlí, co mám udělat. Dobrá. Jsou v tom levelu nějaký secrety, jo, jsou tady dokonce elite guardi, OK. Tak, máme 9 upgradeů na zbraň, co tady ještě používáme. No, nějak se bojím, že nestihnu míšený upgradey. Jo, tenhle ten stun, jasný, ten jsem se nevylepšil. Takže ten stun teď trvá díl a mám zabít 30 stunů těch démonů. A když jsou stunnutý, tak udělají další stun po detonaci po to, která zasáhne další démony. OK, to zní docela dobře. Oh shit, no tak to jsem si měl všimnout dřív, protože tenhle ten finální upgrade na ten raketomet na té remote control je kurva hodně drsný. But it has been decided that we can use that power to send you to the source of the portal. I will not survive the procedure and am unable to self-terminate, so I will walk you through the process. Okay. All interior and exterior facility doors have been secured. You will need to begin by finding a way in and disabling the security systems. A myslím, že jsem našel dveře. A takže Vega nám říká, že jeho energie, která ho pohání, by mohla být použitá k tomu, aby jsme vlastně mohli být teleportováni k té studně, ale že on to nepřežije, což mě docela dost kurva mrzí, protože to byl skvělý kompanion, který nám kurva pomáhal celou tuhle hru, což je škoda. Avšak dochází nám čas, což znamená, že finální zakončení Dooma nejspíš zmákneme v té další epizodě, což znamená, že zítra vyjde finální epizoda Dooma a já doufám, že jste si to zatím kurva užili, protože já kurva jo, jsem rád, že jsem cestou našel nějaký schopnosti střílení a dokážu i něco trefit a myslím si, že na ten Nightmare to nakonec nebylo zas tak těžký, ale tak uvidíme, co nám dá poslední epizoda, třeba tam bude ještě nějaký kurva šílený boss fight, jako třeba 3 cyberdemoni naraz nebo tak něco, což by mě mohlo vymrdat do prdele. No takže já se s váma teď rozloučím, doufám, že se bavíte. Uvidíme se příště a do té doby se mějte krásně a nazdar!